Ahoj děti, podíváme se na stranu 6, opakování, sčítání a odčítání a začneme úvodním rámečkem, co zde je. Je zde sčítání a odčítání v desítkách. Než se pustím do toho příkladu, zavzpomínám na první třídu. 6, 6 plus 2 rovná se 8. A tento příklad použijí v dalších desítkách. Ve druhé desítce 16 plus 2 rovná se 18, 26 plus 2 rovná se 28, 46 ukáží na číselné ose plus 2, 48. Obdobně odčítání zaspomínáme na první třídu. 8 minus 2 rovná se 6. No, a nyní použijeme v jiných desítkách. 18 minus 2 rovná se 16. 48 minus 2 rovná se 46. 98 ukáží tady na číselné ose minus 2 rovná se 96. Výborně, takže to jsme si zopakovali a jdeme na první cvičení, přečteme si zadání. Vypočítejte. Zakrouškujte součty, které jsou větší než 50. Tak tady si trošku označím slovo součty a větší než 50. To jsou důležité informace, takže až to vypočítám, asi ukážeme jenom první dva sloupečky, tak si na tohle musím dát pozor. Tak, první sloupeček. 12 plus 6. Chvíli počkám, vy vypočítáte, zkontrolujete podle mě. 12 plus 6 rovná se 18. 42 plus 6. 48. 72 plus 6. 78. Jenom se zeptám, jaký příklad z první třídy vám pomohl? Aha. 2 plus 6, to se tady opakovalo v celém sloupečku. Výborně. Sloupeček B. 18 minus 3. Teď se počkám, a už slyším 15. 38 minus 3. 35. 88 minus 3. 80. Pět. Výborně. Zase se zeptám, co vám pomohlo z první třídy? 8 minus 3. Další sloupečky vypočítáte sami, tady si pomůžete, tady si pomůžete, tady si pomůžete. Tak, ale úloha má ještě druhou část. Zakrouškujte součty. A co je to ten součet? Mhm. Součet je výsledek, ano, sčítání. Takže budete označovat v tomto sloupečku, tady ne, to je odčítání, výsledek odčítání se jmenuje rozdíl. Zde, tady ne a zde. Ale pozor, větší než 50, takže v tom prvním sloupečku, kde jsme to, kde jsme to již vypočítali, je větší než 50 číslo 78. Výborně, tak pro jistotu ještě Rychlá kontrola, ano, máme první dva sloupečky správně, vy jistě zvládnete celé cvičení jedna.